Ahoj, lidé dobří. Máme 19. ledna. Minutěnku. A zamyšlení s názvem Hle, čím máš být? Bůh nám dává existenci z trojího vznešeného důvodu. Máme být. Odleskem jeho krásy, to je svatosti, pomníkem, dílem jeho dobroty, holdem jeho majestátu. Jdi s tím požadavkem ke každému úkolu. Bude tě to zvedat, zvát vysoko. Vynasnažíš se stále mít na mysli nekonečnou boží krásu, svatost, dobrotu a s ním zůstávat spojen. Čím trvalejší a dokonalejší je toto spojení, tím světější je tvůj život. To je suverénní měřítko. A ten hold božímu majestátu musí ti být naprostou nutností, radostí, písní srdce, pokrmem duše. Musíš cítit velký dluh a tíži za chvilku, kdy si alespoň jiskřičku klanění nevykřesal ze srdce. A zase, sanctus, sanctus, s myšlenkou a touhou, ať se ti koří celá země, Bože, ať ti zpívá, nechť opěvuje tvé jméno,